Nevím, proč jste to udělala, ale děkuju. Pronajela jsem vám vůz. Tady jsou klíče. A teď nashledanou. Tak jo, ahoj. Nashledanou. Ještě něco. Jestli se chcete převléct, nahoře jsou šaty mého manžela. A klidně tu můžete zůstat. Já bych byl pro, ale ona nebude chtít. Moment. Proč nám tohle navrhujete? To kasino, jak jste o něm mluvili. Aspoň to budete mít blízko. Ne? Spala jste s uchem přilepeným na zdi? Ne. Na dveřích je to slyšet líp. Pojď, vypadnem. Proč mě to tu připadá úplně ideální? Zůstanu tady. Tady? Jo. No dobrá. Takže vy nám právě říkáte, že už to kasino neděláme ve dvou, ale ve třech. Svým způsobem. To je výborný. Já ani nevěděl, že to děláme ve dvou. To teda nevycházím z údivu. Neber si to tak. Jmenuji se Laura. Já Stefan. A vy? Paul. Paul? Jo, Paul, i když se vám to nelíbí. Paul. Špatnej na nervy.